duelech. Rostislavu Martinkovi trochu uškodila třízápasová absence centra Peterka. Přesto přidal ještě jeden hat-trick a celkově už nasbíral 10 přesných zásahů. Diváci v Pardubicích viděli podivnou první třetinu bez šancí, ale se dvěma brankami. Tomáš Rolínek bedlivě sledoval, kam se odrazila Hlinkova střela. Jan Snopek zase umlčel všechny kritiky na diskuzním fóru Melleru a ukázal, jak umí podpořit útok. Pardubický Express Sýkora se zastavil ve stanici Mantinel a většinu utkání to vypadalo, že se bude muset obejít bez gólu. Třinec se do zápasu dostal s pomocí početní výhody a rány, kterou vypustil někdejší pardubický obránce Tomáš Pácal. Východočeši v přesilovkách v poslední době tápali, zjednodušili koncovku a to se vyplatilo. Snopkův pokus v situaci 5-3 škrtnul padající Miroslav Hlinka. A stejný model uplatnili v pokračující jednoduché převaze Martin Čech druhý a clonící a tečující František Mrázek. Pardubice už využili 31 přesilových her. Na začátku třetí části se oba týmy splašily v útoku. Nevázaná hra se nelíbila kouči Melleru Miloši Říhovi. V oddechovém čase energicky kreslil na tabuli své představy. Marně. Lašák zlikvidoval střelu Kudrny a Skořepovu dorážku dokonce bez masky na hlavě. Domácí nevzali varování vážně a Jaroslav Kudrna jen tak pohladil puk. Lašák zřejmě čekal ránu a byl zaskočen. Navíc za chvilku si Kudrna znovu proklestil cestu před golmana, tentokrát trefil tyčku. O vítězství Melleru definitivně rozhodl Dušan Andrašovský. Jeho první střela proklouzla Lukáši Danečkovi mezi tělem a rukou. V druhém případě jen usměrnil puk do odkryté branky. Veškerou práci obstaral svou přihrávkou Petr Sýkora. Nejlepší střelec extraligy si minutu před koncem užil i radost z vlastního zásahu. A jakého? V přesilovce ocelářů z dálky vypálil a kotouč se dokutálel za čáru. Sýkorův čtvrtý gol v oslabení v sezóně uzavřel zápas. Pardubice Třinec 7-2. Petr Sýkora skóroval po 15. v kariéře ve vlastním oslabení a v tomto ohledu nemá v extralize konkurenci. Pardubický Meller od začátku sezóny často měnil složení útoků. Mezi nejplnější tuláky sestavou patří Dušan Andrašovský, který momentálně našel místo ve trojici s Koukalem a Kolářem a nové zařazení mu vyneslo už 3 góly. No, já myslím, že jsem se adaptoval rychlo, jako za začátku to nebylo moc vidět sice, ale když člověk nezbírá body, tak je to horší, jako se pýtají, co je, ale teraz trošku si myslím, že to začalo jít, a jsem se začal cítit lepší fyzicky a snad to pojde dělej. Tak Dušan je zkušený hráč, výborný, hledali jsme na plně místo a myslím si, že se nám podařilo najít pro něj dobré spoluhráče, což potvrdil dneska, kdy vlastně dal 2 branky. Snaží se to podle toho, kolik člověk dostane priestor na ledě, když hrám 4-5, dostanem dost priestoru jako poslední zápasy, takže mi to nevadí. A hralo se to dobré celé line. Ty poslední dva zápasy, co jsme vyhráli se Spartou, jedné s Třincem, už jsme hráli se stejnýma útokama i obranama. Myslím si, že vykrystalizovali velmi dobré pětice a máme 4 vnaný kompletní pětky, které dávají, všechny dávají góly, čili jsme spokojeni a myslím si, že když pokud se nám radši nezraní, tak to dobře bude fungovat dál. Asistent třineckého trenéra Jan Daneček přiznal, že jeho svěřencům scházeli v poslední třetině síly. Vinou zranění odehráli oceláři poslední utkání jen se 3 formacemi. Setínští Valaši museli odpustit. Hodně divoké zápasy. Snad proto se dnes do branky Melleru postavil překvapivě náhradník Jana Lašáka Vladislav Koucký. Pardubice se na svou dvojku mohli spolehnout a dát tak prostor svým útočním choutkám. Už v 7. minutě najel zleva do pásma Andrašovský a přesnou přihrávkou nechal vyniknout Jana Čalouna. Dvoubrankový náskok si hosté vypracovali na začátku druhého dějství. Trefil se Tomáš Blažek. Oceláři se dokázali do zápasu vrátit v minutě 27. Souhru Tomase a Lubomíra Korhoně využil druhý jmenovaný. U srovnání pak byla třinecká zkušenost. Vujtek našel před branou Jana Peterka a ten se nemýlel. Oceláři Třinec Meller Pardubice po 40 minutách 2-2. 7675 diváků vidělo v Tipsport aréně zajímavý, ale také tvrdý zápas. Vyloučení zanechávalo stopy už od úvodu. První branku vstřelil v přesilovce liberecký Jan Plodek. Pardubicím chyběl elitní střelec Petr Sýkora. Jeho roli převzal pro tento večer František Mrázek. Nejprve zakončil ukázkovou spolupráci s Tomášem Blažkem. Meller otočil skóre během okamžiku, protože o 32 vteřin později dorazil puk Dušan Andrašovský a Pardubice vedli 2-1. Ke konci druhé třetiny přidal jistící gól střelec první branky Pardubic František Mrázek. Liberec měl poté hodně šancí, které pochytal výborný Lašák. Ujela se až přesilovková trefa od modré Borise Žabky. V nervózním závěru se ještě rozpoutala bitka. Dva hráči na každé straně dostali 2+2 minuty za hrubost. Krstev a Čermák navíc s osobním trestem a gólman Jan Lašák trest za opuštění brankoviště. Na skóre to nic nesměnilo. Pardubice se staly teprve třetím týmem v historii, který vyhrál v nové Tipsport aréně, když porazili Bílé tygry 3-2.
Prakticky celé dvě... Andražovský teď může rozhodnout. Mensátor se už ohlížel za svá záda, ale Andrašovskému ani ta backendová klička úspěch nepřinesla. I když byl hodně blízko, trefil tyč. Je to zázrak, ta backendová klička u praváku. Přestože Dušan nestřel ten gol. Jeho první střela jakoby za letu ztrácela energii. Podivně se zlomila uprostřed letu a Lašáka to tak zmátlo, že nedokázal včas zareagovat. Karlovy Vary mohli vylepšit svůj náskok, ale Kumstát své solo na konci první třetiny neproměnil. Ve druhé části vyrovnal svým 32. gólem v sezóně Petr Sýkora. Domácí se za stavu 1-1 necítili dobře, ale nestráceli bojovnost. Na začátku třetí třetiny však nepokryli Tomáše Rolinka. Pardubice rázem útočili na druhé místo v tabulce, vedli 2-1. Domácí toužili po vyrovnání a Michal Dobroň se znovu opřel do kutálející se nahrávky. Lašák měl zakrytý výhled. Dobroň dal v posledních 4 zápasech 4 branky. Utkání se za stavu 2-2 muselo nastavit. 5 sekund před koncem prodloužení mohl přibalit drahocenný bod navíc Kuhraví, ale při objíždění Lašáka trefil jen boční síť. Kapitán Energie zahajoval za chvíli i nájezdy a...